Čus, jsem Šivrejka a dneska jdeme Šivrejko z dalších povolání s Makin. Čusík. Dneska tu máme úplně totálně zbrusenový povolání. Tentokrát se lidi my s Maky budeme snažit, nebo budeme se spíš učit, to je ono, to slovo. Budeme se učit být superhrdinama. Bude to celkem hustý dneska. Chci spít, chci blesky, chci všechno. Já, no co bys chtěla, Maky, no jako... tam nejdu, ne, nechci to slyšet. Já se s ní zblázním. Co bys chtěla být za superhrdinu, Maky? Já? Flash. V Minecraftu? No jasně, třeba. To by bylo celkem zajímavé, jestli tam bude. Co tak vím, tak... No já to nebudu radši spoilovat, kdo tam vlastně bude, co tak jako vím. No nicméně, dneska se do toho lidi vrhnem. Doufám, že se vám samozřejmě tohoto povolání zase bude líbit. A určitě hoďte like, protože... Prostě proč ne? Hoďte tam like, a když tam bude prostě 1000 likeů, bude to parádička. Maky už to tady zapla a máme se dostat tam dáčko dolů. Jo. Sakra, ono to nešlo. Jsi klikala za 102, co? Ne, klikala jsem dobře. Dobře. Výjimečně. Nevadí, nicméně já se koukám ještě jenom tady na zvuk, dáme se trošičku víc na hlas, aby se neřeklo. A I'm so excited to start superhero training today, let's go to Peter House first. Takže máme jít teďko za nějakýho Péťova domu, takže Peter, kde jsi? Budeš mě vozit dneska? Jo, budeš mít ten růžový autí. Tak jo, tak Maky na mě teďko vozí. Tak mi přijde, že to je strašně málo nahlas lidi, má to nám ještě víc? Ať je to ještě lepší, hodička, už teď je to krása. Takže jedeme k Péťovi domu, neboli možná Maky k naprcanému kořenovi. Počkej, já nevidím ty vole přes tebe, jak tam seš. Stačí, já ti budu říkat, rovně jeď. Tamhle. To je Bob Klika. Tak tudy no. Počkej, není to tady v tom baráku? Je to jo, tam, je to ten barák, tak jeď před něj. To je, dobře. Je to teda barák na prceného kořena, viď Maky? Hele, nevím. Petrův, prostě. No, jinak, jo, aha, musíme po schodech, tak to je pěkně trapný teda jako. Ty vyko tady nemají výtah, jo. Hrozný. To je Peter Parker? Takže to je Spider-Man? Spider-Man. Ale kde je? Nevím, teďka jsem na tom místě, ale asi ještě poschodí. Mám ho! Pojď sem, Maky, dolů. Já právě byla opatrovejš na tom místě. Maky, můžeš mi říct, proč to mám v ruce? Nevím. Hustý. To je prostě čau. Spider-Man jednoduše. Spider-Man, hello, Makoušek. On hello, mě pozdravil. So you want to be a superhero? It's very dangerous and huge... Jasně, že to je velmi nebezpečné a velká zodpovědnost. Dobře. Dobře, takže máme teda kouknout k němu, Maky nežer tam. Ne, já pila. Jasně, to fakt? Jsem slyšel, ty ne, tvoje bramburky tam. Ne, já jsem to jenom upravovala. Hele, má tady nějaký šatník, že se tady do něj máme podívat a vzít si tam od něj nějaký věci. Když jsem tam koukala, tam nic nebylo. Fakt? No nicméně, já musím dát teda, že game mode 1, protože já nevím, co se sakra stalo, lidi. Ne, vždyť tam nic ne... Jo, je! Ale nechci nic říkat, ale já furt tu věc nemůžu dát pryč, Maky. Co s tím mám dělat, jak... Jo, to jsou dveře. Dobře, takže game mode 2, dobře, takže kde má ten šatník? Vedle. Takže počkej, my se teď jako staneme teda Spider-Manem. A co je tohle? Mám dokonce, co, tohoto? To je web shooter, tím můžeš střílet ty pavučiny. Ha. Jak jsi lezla? Jak jsi to dělala? Jak jsi vylezla nahoru? Céčkem? Jo, takhle... to je hustý. No, počkej, nic jsem napsal. My spidey senses are tiny... use a taser web to take care of the... Jasně, takže mám jít ven. Maky, dej se trl a budeš rychlejší jak hovado. Oh jo, hustý. Nice. Ok, takže máme jít teda ven a zabít nějaký... Nepřátelé, prej jsou tady někde venku, ale nevím, jo počkej, máme nějaký instrukce, jo a GPSku máme, tak pojď Maky tam doběhneme, to stačí, ne? A teďka to bude přes celou mapu. To je ono, počkej, hotel, ne to není ono, jdeme dál, tady to jsou oni, pojď, střílej po nich. A jak se po nich střílí? Já nevím, počkej, reálně nevím, a tak prostě flákej, no nic svého, prostě nech flákej, dobře. Je to v pohodě. Ok, someone else needs help, look into a girl in distress. Pej tady nějaká holka, hele, to je ona. V nesnázích. Use left control and right click and to get to pick them up.
Jo, ona... Co? Proč ti mám v ruce? Jí mám taky v ruce. Kam ji máme odníst? Počkej sem. Do té dvojky. Ne. Já mám takový dojem, že my máme sehnat kočku, která se ztratila. Kočku? Jo, jo, pod za mnou. To GPS nám to ukazuje. Teď je na druhou stranu ta GPS. Kurňa, kde to je? Proč mi to ukazuje, že to je někde tady? A proč si myslíš, že chce kočku? No, protože tady je napsáno, že and right click on cat to pick them up, víš? Tady vám říká, že my cat have someone gotten themselves stuck on the side of the building. Aha, ona bude nahoře! Vidíš ji tamhle nahoře, ta kočka? Jo, už ji vidím. Ježíš, dvě kočky, no tak to je ono, no. Takže, hele, takhle, vylezem nahoru, jo. Koukej, takhle můžeš lézt jako pavouk. Hustý. A... Jo, to mělo být jenom vyzkoušení té holky, jaký máš vzít. Aha, jo. Jak máš vzít tu kočku. Já mám kočku. Taky. Už jednu má. A máš jí tady dát dolů. Aha, tak já jí dala ty ženský. Jež. Je, teďka jsem vzala tu ženskou. Asi spíš umřela, bych řekla. Nevadí. Šoupni to tam. Tak. Máme to hotový. Počkej, už nemáme jistu Spider-Mani. Ale Maki, máme jít do Star Labs. Takže lidi, budeme flashové, jak Maki chtěla bejt. Co je? Já si chci taky vzít. No, tak si ve mne. Já myslím, že... dobře. Kamže máme jet? Jo, tady tím směrem, aha. Tady tím směrem, lidi. Takže my teď komutáčko jdeme do Star Labs, což je... Sídlo Flashem. Ano, řekni to prostě ty, jednoduše. No, sídlo Flashem. Jo. Jako co jinýho bys tomu tam chtěl říct. Nevadí, nevadí. Takže se prostě staneme Flashem, budeme běhat jako magoři, hrozně rychle budeme běhat. Tak jenom... hlavně si vem nějakou tribitku třeba. Dobře, počkejte tohle. Aha, hele, tady Flash! Nazdar, kámo! Hustý. Už se tady, hello there. Ale to bude nějaký ten starší oblek, ještě takový vošklivě červený. Dobře, ale máme hodinky, počkej. To je cool. On se ti jakože... To je ten zlej Flash. Oh, hele. No, ne, to není zlej, to je ten jeho brácha přece. Myslíš... No, tady máš, myslíš. Jak se jmenuje? Nevím teďko. To je mega hustý, jak ti to... Ty bogu, jak se jmenuje? Ježíš, Maki, pojď, v tom si musím udělat fotku, ale... To je brácha, že jo, ty Iris. Jo, v tomhle si lidi musíme udělat fotku. Tohle je topovka. Dobrý, co máme teda udělat? Use the fast forward and rewind keys to speed up and slow down. Click the ring, jasně. Cčko? Tím... Akorát nevím, čím máme jakože se zrychlovat. Jo, to tady vidím. Dej Cčko, Maki, seš trošku rychlejší, veď. Nepřijde mi. A dej Bčko. Ťukej Bčko furt. Čuž, jak já jsem rychlej. A jak to musím chodit? Joha. Hustý, ne? Ale už nemusíš ťukat, to máš napravo takovej bar, vidíš to tam? Jak když to máš úplně až nahoře, tak jakože seš hrozně rychlá. O, tak to je super. Tak jo, jdeme teda asi něco tady vyřešit, nějakou loupež nebo něco takovýho, předpokládám. Ale škoda, že nemůžeš běhat po vodě. To by měl umět. Přesně, to je trapný teda jako. Ale to je cool. To je fakt super, že můžeš takhle prostě být jako... To je lepší než nějaký dopravní prostředek. To teda. Hele, jsem tady u nějakýho hotelu, nebo já nevím, co to je. Vidíš to tady sama. A... Mám teď dnes možná nahoře, předpokládám. Asi jo. Tak jdem dovnitř. No počkej, to je náš barák, ne? Nebo není? Já nevím, běhám moc rychle. Tak dej Včko. Cčko. V. Cčko. Tím Cčkem to zrušíš úplně, víš? No teď jo. To taky chci. Dobře. A já furt si říkám, jako kam přesně máme lidi jít, jo? Možná... ne? Zvláštní, jako
že vám to vlastně ani neřekl, jako kam máme jít. Enable flash abilities, to tam nic není. Jo, to je jenom s tím a tím. If you can do this trip under 15 seconds, you succeed. Tady co? To je přesně. Jako mezi barákama. Možná přijde, že jsme to možná měli udělat za 15 sekund. Mě tam psal. Pokud jsme to nestihli, tak to je pěkně na prtera, jako počkej, co tam píše celý, já to přečtu si. Přečti si to. Vidíte, jak jsem na to přišel, ono tam psal, že prý máme běžet nějakým tunelem a ten tunel je momentálně tady, jo. Počkej, já nevím, kde ale je. Já tě portnu, bude to nejjednodušší. A vlastně, Maki, když si ještě to všimneš, hele, tak tady je uvězněný ten reverse flash. Čum na něj. Což tam ty? Tady je uvězněný, to je von. Mm-hmm. Zmetek. Nejsme, chceš jít na modrou nebo červenou čáru? Asi modrou, viď, předpokládám. Je to jedno. Jo. Dej si tu nejvyšší rychlost. Dej si Cčko a dej to Bčko úplně na nejvíc, co to jde. A klikni stop reset timer. Musíme to udělat za 15 sekund, jo. 3. Počkej. Co? Běžím. OK, taky. Za 15 sekund to máme dát. Prostě doběhnout až na konec tunelu. Mám to. A tam to musí zmáčknout. Jsem to zmáčkla. A taky, a nic se nestalo. Halo? Mám se vrátit zpátky ještě, nebo jako jak? To je jenom speed test. Jo, zmáčknout a vrátit se zpátky. Jo, aha. Tak to jsem trošku jako nepochopil. Tak jo, hele, 3, 2, 1, boom a běžím. No, tak mě se to teďka nepočítalo. Teďka se mi to počítá. Aha, no mě se to taky nepočítalo, mě se předtím to... WTF. Tak počkat, to ještě musím udělat ještě jednou. Běžím. Teď mi to říká, že nice work, Vendali, že jsem to udělal. Tak co to sakra... Co to je za zvuky? Že jsme to asi oba dva dali? Ne, oh ne, no. Něco se děje. Jo, něco se venku děje, boha. Lidi, jestli vám to teďko taky odbouchlo uši jako mě, tak se nedivte, mě taky odbouchlo uši teďko. Tak jo, běžíme tam. Ježiš, Cčko, Bčko, musíme tam běžet, musíme se podívat na to, co se vlastně teďko děje v tom městě. Tím pádem bychom museli být ještě rychlejší. To teda. Ale jako ne, že ne, tahle ta rychlost je podle mě zatím dostačující, protože pak by se ti s tou udělal blbě. No to jsem viděla už teď. Ještě nějaká novinka? Asi ne. Jo. Hele, my běžíme k těm klaunům. Je, hele, tady na mostě se něco děje. Koukej. Put all six citizens onto yellow carpet. OK, máme všech šest lidí, co je tady v autobuse, dát do, na tenhle ten žlutej, no, koberec, chápeme se. Co? Všechny no, lidi, jo? Všechny lidi, no, prostě. Maki spadla. Maki spadla? Sakra. A dostaneš se tam tuď? Jo, vylezu z té vody, půjdu po písku a pak se vrátím na most. Dobře, mě by celkem zajímalo, jak se k ním hlavně jako mám dostat, jo? To by jako by mě hodně zajímalo. Protože nějak jako mi to nejde, jako chápeš, jako možná to musíme jako obejít úplně ze zadu? Jo, hele, tady jsou, už mám, tady leží. Mám ho, jednoho. Jak ses tam dostal? No já jsem to tady, hele, přeskočil přes tohle, takhle. A pomalu, tak, dobrý den, ježišmarja. Malý dítě, vypadá fakt divně. Dobře, druhej. Makina už taky nese jednoho, skvělý. Kolik ještě tady jsou? Počkej, ty jsi tam dala třetího, viď? Jo. Tak ještě podle mě potom jednoho musíme ještě najít někde, ale to nevím, kde ho máme. Klauna, vážně beru klauna. Tím pádem možná bude tady v tomhle tom, hele. Se kouknu schválně tady dolů. Jo, je tady, hele. To je čau, vše. Kámo. Jeremy. A co tam dělal, prosím tě, jak jsi tam dostal, to jako limituje v nějakým divným... Asi jo, hele.
Nevím. Jo, ne, to je taky to, že to máš zastavený, jak jsi strašně rychlej, tak všechno máš zastavený, takže nic nepadá jo, dolů. Jasný, takže my jsme jako teďko v té taky to, že jsme tak moc rychlí, že... Jo, že se nic nehejbe, chápu. Že se zastavil jakoby čas. Ok, great work, you saved the day, well, you're training with me, head over the Stark Tower. Oh, Maki, my budeme moc být Iron Manem. Tak jo, tak dáme si Cčko a Bčko a jdeme teda do Stark Tower, kde teda se staneme lidi dneska Ironmanem ještě momentálně, to bude celkem zajímavý. Takže budeme moc lítat, no to bude, to dopadne, už to vidím. Myslíš? No na 100%, když budeš mít Ironmanovský suit. No, asi co? Jako jo. Já myslím, že jo, hele, teda doufám v to. Ty bys si to přál, mě je to jasný. Ano. Je, jsme přeběhli. No, kde jsem to je? Dělá... To je tady tohoto modrý obří, nebo co to je? Si jo. Mě se teda dělá nablití z toho. Z té rychlosti? Jo. To tohleto? Nebo je to fakt tady ta velká modrá? Jo, to bude ono, hele. Našel jsem to. Jo, Maki, můžete portnout? Jo. Bude to jednodušší. Takže hele, bum. Já si vypnu flashe a jdeme asi do 11. patra. Jo, Maki. Jo, díky, že jsi mi odjel. To ani portovat nejde, koukám. Tak až tam budeš, tak mě portním. Teď? Nevím, jestli to je to správný patro, takže uvidíme. Toto je kino, tak toto ne. Tak jdeme zpátky. Já bych řekl, že to 16. jinak v pohodě. Tak to zkus. Možná jestli to nebude to 13. ale spíš asi ne, co? Toto še... Jo, hele! Nazdár! Maki, já ho sebral. No, děťo. Senzor, suit, chest... OK. A proč mám furt na sobě toho flashe? Jo, mám dát, jo, tohleto mám dát, aha. Co tady s tím reaktorem máš? To, jak jsi to udělala? To jsem sebrala, jsem jenom položila, nevím co dál. Jo. Maki. Myslím si, že jsem to nějak podělal. Já vím, že jsem to nějak podělal, to není moc dobrý. Počkej, co se tam píše. Hello Vandalis, today I will training you the best superhero there is, Iron Man, ano. Spam in your Iron Man suit, put on the sensor suit pieces, then right click on the back of your Iron Man suit when you are in the suit, head down to the floor 13. Aha, no tak já mám takový blbej dojem, Maki, že jsem to podělal. Jakože zasundal? Jako na tyhle ty kusy? Jo. Já taky. Proč jsme tak blbí lidi? Já mě jako, mě by jako zajímalo, jak to třeba máte dát dohromady, jo? To by bylo jako velmi dobré. Počkej, možná když dáme tohleto, ne? Ne, to jsme asi lidi fakt podělali. Takže já to jdu rychle spavnout znova. Tak jo lidi, mám tady nějaký ten suit spavner. A... Přemýšlím, co teďko lidi, jako... Takhle prej, že... Počkej, možná pravým tlačítkem? System on? Jo! Pravým shift plus pravý tlačítko a napiš tam, že dej tam to system on, off. To jsem dávala. Teďko na to pravým tlačítkem. Jaha. Oh, super. Počkej, už si uděláme taky fotku. To chci taky fotku, Maki. Oh, ale to je hustý, jak ti to svítí ty oči. To je cool, to je cool. OK, takže tohoto bychom měli. No a co teď máme udělat, pane Stárku? Jo, máme jít do patra číslo 13. Píše. Co pak? Pozri, co sundala. Zkouším, ne, tlačítka. Jaj. Šup, vlez si do toho a pojď. Už to mám na sobě, nebo ne? Jo, máš. Jo. Když mám Cčko, tak se mi to otevře, co? Aha. Hustý. OK, 13. Co to? Jak jsi to udělala? Neřeknu. Jak neřeknu? OK, teď se teďko budeme učit, co máme teda dělat. Right click to ready your repulse beam. Oh! Čím už takhle střílet? Dej pravý tlačítko. No. Jenom ťukni. Mě to nic nedělá. Jednou. No mě to nic nedělá. A pak ťukej normálně levem. No nic to nedělá. A ťukáš levem? Ne. No, vidíš. Prej, nic to nedělá, ale ťuká tím druhým, že jo?
Okay, to fly, enable flight mode. You can now hover and move around. Press space to fly. Dobré Včkem, co? Jo, Maki, já už můžu lítat taky. Oh, to je hustý, to je hustý. Hit all the targets in the room to pass the training exercise. OK, máme teda sestřelit všechny ty targety, Maki, co tady jsou. Mhm. Tamhle, šup, střílim, střílim. Tamhle, tady jeden. Pod tebou jsou ještě tři, nebo dva teda, dobře už. Tak. A ještě jeden tady. A možná tady, jo ne, jsou všechny. The rest of your training will have to wait, jasně, že samozřejmě zase se něco děje. No ale můžeme odtud nějak odletět, Maki, no musíš to střílet po mně. Dělá ti to něco? No trošku mi to hitlo, no. Což je docela dost na prd teda, abych se přiznal. A jinak už mám 66% jenom toho reaktoru. Já 63. Takže hele, jdeme do prvního patra. A jdeme teda momentálně... Počkej, shift, right click. Někoho zachraňovat? Jo. Tak jo, jdem tam dolů. Tam těma dveřmama. Ježiš, pak je jak letěl, co to bylo? Ach bože. OK, kam přesně, že na druhou stranu máme letět? Tady do nějakého parku možná? Nebo nevím. Jo, tady tudy asi předpokládám, tady se možná něco... Jo, to je zajímavý. Tady se něco děje? No vidím ten... Jo, tamhle! Oh, Maki, mimozemšťani jsou tady! Vidíš to? Ne, nevidím ty jo. Ježiš, Maki, no. A teď nevím, jestli máme jít ze spoda nebo ze zhora. Já jdu ze zhora, jo. Ale tam jsou nahoře. Střílem do nich. Nechci nic říkat, ale moc jim teda jako neubírám. Já se nemůžu trefit, jak se vždycky, jak vždycky do něj to dáš. Ale už jenom jeden, ale to dáme nějak. To půjde, no. Jsou to všichni, nebo tam ještě někdo je? Nic nevidím. Já bych tady jako chtěla rozbít ty věci, třeba dole něco, ale tady nic nejde. A nebo ze spoda můžeš tam proletět? Ne. Čekej tudy. Jo, jo, hele, takhle můžeš se dostat dovnitř. Jsem vevnitř, Maki. Jsem tam byla, vždyť to nešlo. Jo, jsou tady další. Já už letím dolů. Kolik jich tu je, bože. A jak se tam dostaneš? Spodem. Jo, jako úplně hustý. Jo, a jinak, koukám, že ten arc reaktor musím vyměnit. Mně se teďko laglo. Halo? Jo, už to ještě v pohodě? Ten arc reaktor za chviličku mám řídit, lidi. Já mám 12%. Já mám 0. Já vůbec nemůžu střílet. Aha, no tak jo, já do nich flákám rukou. Moji mi stejně nic neubírají, hele. Už mám 0%. A do nich flákám rukou, jednouše. Možná je to víc účinnější. Jako taky si říkám. Každý si vezme svýho jednoho. Dobrý, máme to! Teď máme certifikát! Superhero training. Přesně tak. Tak jo lidi, tohleto tím pádem rovnou bude i všechno z tohohle videjka. Doufám, že se vám videjko se těch superhrdinů líbilo. Pokud hoďte like a my se uvidíme příště u dalšího pokračování. Zatím čus! Čus!